Co když vaše mysl není jen uvnitř vaší lebky? Co když každá myšlenka, kterou jste kdy měli, není jen záblesk elektřiny, ale vlnění napříč mnoha realitami, řízené osvědčenými, zvláštními zákony kvantové mechaniky? To není sci-fi. Je to radikální, a buďme upřímní, vášnivě diskutovaná teorie od světově uznávaných vědců. Navrhuje, že vaše vědomí není náhodou biologie, ale základní vlastností samotného vesmíru. To, co uslyšíte, zpochybní vše, co si myslíte, že víte o tom, kdo a co jste. Vydáváme se na cestu na samý okraj fyziky a neurovědy, kde se nejmenší složky vašich buněk setkávají s největšími záhadami kosmu. Toto je příběh kvantového vědomí, příběh, který, pokud je pravdivý, mění vše. Než se ponoříme do kvantové podivnosti, musíme začít s tou největší záhadou ve vědě. S vámi. Přesněji řečeno, s vaším subjektivním prožitkem. Jen si to představte. Můžete cítit čerstvě posekanou trávu, cítit teplo slunce, vidět sytě červený západ slunce, nebo pocítit nával smutku. Tomu se říká qualia, syrové pocity toho, jaké to je být vámi. Po staletí věda funguje na materialistickém pohledu na svět. Myšlenka je jednoduchá. Všechno, včetně vaší mysli, je jen produktem fyzických věcí. Vaše myšlenky jsou bzučením biologického stroje. Vaše pocity jsou kaskádou chemických reakcí. Francis Crick, spoluobjevitel DNA, to slavně vyjádřil takto. Nejste nic jiného než balík neuronů. Tento pohled byl neuvěřitelně užitečný. Neurověda nám může ukázat, které části mozku se rozsvítí, když cítíme lásku nebo strach. Může zmapovat biliony synapsí, které se spouštějí, ale vždy narazí na zeď. Dokáže vysvětlit, co mozek dělá, ale nedokáže vysvětlit, proč je to něco, co cítíte vy. Tomu filozofové říkají těžký problém vědomí. Proč všechno to elektrické a chemické míchání vytváří soukromý vnitřní svět prožitků? Proč to uvnitř není jen tma? Proč nejsme jen neuvěřitelně sofistikovaní biologičtí roboty, filozofičtí zombie, kteří vypadají a jednají přesně jako vědomí lidé, ale nemají žádný vnitřní život? Zvenčí byste to nikdy nepoznali. Tak proč nejsme zombie? Klasická fyzika, fyzika Isaaca Newtona, která se zabývá věcmi jako padající jablka, nemá odpověď. V klasickém vesmíru je vše jako obrovský hodinový stroj. Každý následek má příčinu, která mu předcházela. Není zde zjevný prostor pro subjektivní pocity, a už vůbec ne pro něco tak nejasného jako svobodná vůle. Pokud je váš mozek jen klasický počítač z masa, pak každá volba, kterou jste si kdy mysleli, že jste udělali, byla pravděpodobně předurčena při velkém třesku. Jen hrajete scénář. To je velký limit klasické vědy. Dokáže popsat hardware mozku, ale software duše zůstává duchem ve stroji. A pro stále větší počet vědců je jediným způsobem, jak postavit most přes tuto propast, opustit klasický svět a vstoupit do nemožně podivného a krásného světa kvantové mechaniky. Abyste vůbec začali chápat, jak by vědomí mohlo být kvantovým jevem, musíte si uvědomit, jak bizarní je kvantový svět. Zapomeňte na všechno, co si myslíte, že víte o realitě. Na subatomární úrovni se vesmír chová méně jako stroj a více jako sen. Nejúžasnějším příkladem je experiment s dvojitou štěrbinou. Představte si, že střílíte drobné částice, jako jsou elektrony, na obrazovku. Mezi vámi a obrazovkou je bariéra se dvěma štěrbinami. Pokud střílíte elektrony s otevřenou pouze jednou štěrbinou, dopadnou na obrazovku v jediném pruhu. Docela jednoduché. Chovají se jako malé pelety. Ale pokud otevřete obě štěrbiny, stane se něco nemožného. Elektrony nevytvoří jen dva pruhy. Vytvoří interferenční obrazec, řadu mnoha pruhů, jako by se jednalo o vlny, které se navzájem ruší. Je to, jako by každý jednotlivý elektron procházel oběma štěrbinami současně, rušil se sám se sebou a pak dopadl na obrazovku. Tomu se říká superpozice. Než je elektron změřen, není na jednom konkrétním místě. Je v oblaku všech možných míst najednou. Je to částice i vlna, existující ve stavu čistého potenciálu. A teď ta část, která Einsteina opravdu zmátla. Co když se pokusíte nahlédnout? Co když umístíte malý detektor ke štěrbinám, abyste viděli, kterou z nich elektron skutečně projde? V okamžiku, kdy ho pozorujete, kouzlo zmizí. Interferenční obrazec se vytratí.
Elektron, jako by věděl, že je sledován, si vybere jednu cestu a chová se opět jako normální malá částice. To je efekt pozorovatele. Akt měření, zdá se, nutí kvantový systém zhroutit se z vlny mnoha možností do jedné jediné, určité reality. Zdá se, že se vesmír chová jinak, když se na něj díváme. Přemýšlejte o tom, co to znamená. Na nejzákladnější úrovni reality nejsou věci pevné a solidní. Je to pravděpodobnostní tanec mezi tím, co by mohlo být a co je. A akt pozorování, nebo možná samotné vědomí, se zdá hrát klíčovou roli. Další klíčovou myšlenkou, kterou potřebujeme, je kvantové provázání, které Einstein nazval strašidelnou akcí na dálku. Představte si dvě částice, které vzniknou společně. Stanou se provázanými, což znamená, že jejich vlastnosti jsou propojené bez ohledu na to, jak daleko se od sebe dostanou. Pokud jednu změříte a zjistíte, že její spin je nahoru, okamžitě víte, že spin jejího partnera je dolů, i když je na druhé straně galaxie. Informace se mezi nimi zdá cestovat rychleji než světlo, což by mělo být nemožné. Je to, jako by to vůbec nebyly dvě oddělené věci, ale dvě části jediného systému, který existuje mimo naše běžné představy o prostoru a čase. Ale co kdyby to bylo špatně? Co kdyby se ten nejsložitější objekt, který známe, lidský mozek, vyvinul tak, aby využíval tyto kvantové efekty? Tady potkáváme hrdiny našeho příběhu. Sira Rogera Penrose a Dr. Stuarta Hameroffa. Penrose je nositel Nobelovy ceny za fyziku, který spolupracoval se Stephenem Hawkingem. Hameroff je anesteziolog, který strávil svou kariéru studiem vědomí tím, že studoval, co se děje, když vědomí zmizí. Společně vyvinuli nejpodrobnější a nejambicioznější teorii kvantového vědomí k dnešnímu dni. Orchestrovanou objektivní redukci, neboli ORCH-OR. Jejich teorie je odvážným úderem na těžký problém. Říká, že vědomí není počítáno jako na notebooku. Vzniká z kvantových procesů, které se dějí hluboko uvnitř neuronů vašeho mozku. Není to jen produkt složitých spojení, je to malý kousek základních zákonů vesmíru, který se děje uvnitř vás. Dějištěm proto není synapse, na kterou se zaměřuje klasická neurověda. Místo toho nám Penrose a Hameroff říkají, abychom se podívali hlouběji, dovnitř samotných neuronů, do části buněčné kostry zvané mikrotubuly. Mikrotubuly jsou drobné, duté trubičky tvořené proteinem zvaným tubulin. Váš mozek je jimi plný. Dávají neuronům jejich strukturu a fungují jako malé dálnice pro molekuly. Klasicky byly vnímány jen jako lešení. Ale Hameroff se podíval na jejich složitou strukturu a navrhl něco radikálního. Co kdyby byly nervovým systémem buňky, schopným zpracovávat informace? Zde měl Penrose záblesk vhledu. Už dříve tvrdil, že lidské vědomí musí být nekomputační, že naše schopnost najít pravdu a smysl nemůže být replikována jednoduchým algoritmem. Takže když Hameroff navrhl, že mikrotubuly jsou malé počítače, Penrose viděl něco velkolepějšího. Co kdyby to nebyly klasické počítače, ale kvantové počítače? Teorie ORCH-OR navrhuje, že elektrony v tubulinových proteinech mohou vstoupit do stavu kvantové superpozice. Rozsáhlé sítě z nich by se pak mohly spojit do stavu kvantové koherence, masivní, jednotné superpozice. V tomto stavu by váš mozek nespracovával jednu myšlenku, ale nespočet možností najednou, třpitivý oblak potenciálních realit. To je ta orchestrovaná část. Tyto kvantové výpočty nejsou náhodné. Jsou orchestrované normálními výboji synapsí, jako dirigent vedoucí orchestr. Nervové signály poskytují hudební partituru, ale samotná hudba, pocit vědomí, je hrána na kvantových nástrojích mikrotubulů. Takže co promění tuto kvantovou skvrnu možností v jediný vědomý okamžik? To je druhá část, objektivní redukce, OR. Vzpomínáte si, jak pozorování částice způsobuje kolaps její vlnové funkce? Penrose navrhl radikálně nový důvod, proč tomu tak je. Naznačil, že kolaps není způsoben pozorovatelem, ale je objektivním, fyzikálním procesem vetkaným do samotné struktury reality. Jeho myšlenka spojuje kvantovou mechaniku s Einsteinovou obecnou teorií relativity. Naznačuje, že každá superpozice je ve skutečnosti superpozicí dvou mírně odlišných časoprostorových geometrií, malého puchýře v realitě. Toto oddělení je nestabilní. Podle Penrose, když se superpozice dostatečně zvětší,
dosáhne objektivního prahu a skolabuje pod svou vlastní gravitační vlastní energií. A tady je ten obrovský skok teorie. Penrose a Hemerov navrhují, že každá z těchto událostí kolapsu je okamžikem vědomého prožitku. Nechte to na chvíli usadit. Vaše vědomí je řada diskrétních událostí, kvantových kolapsů, které se dějí uvnitř mikrotubulů vašeho mozku. Superpozice je nevědomé zpracování možností. Kolaps je ten aha moment, záblesk vhledu, pocit rozhodování, syrový zážitek červené barvy. Hemerov naznačuje, že tyto kolapsy by se mohly dít zhruba 40krát za sekundu, což odpovídá mozkovým gamma-synchronním EEG rytmům. To vytváří proud vědomých okamžiků, které vnímáme jako nepřetržitý tok. Každý snímek je diskrétní kvantová událost, ale spojené dohromady vytvářejí plynulý film vaší reality. Tato teorie je dechberoucí. Naznačuje, že vědomí není něco, co mozek vytváří, ale něco, na co se ladí. Říká, že každý vědomý okamžik je malý kolaps samotné reality, výběr jednoho vesmíru z mnoha možností. Takto velká teorie potřebuje mimořádné důkazy. A po desetiletí se ORCOAR, orchestrovaná objektivní redukce, potýkala s nelítostným vědeckým bojem. Hlavní kritikou vždy bylo, že mozek je příliš teplý, vlhký a hlučný pro kvantovou mechaniku. Kvantové efekty, jako je superpozice, jsou neuvěřitelně křehké. Aby je fyzici viděli, staví počítače v hyperizolovaných komorách, ochlazených téměř na absolutní nulu. Mozek je naproti tomu chaotická, kašovitá změť. Argument, který proslavil fyzik Max Tegmark, zněl, že jakýkoliv kvantový stav v mikrotubulu by byl tímto hlukem téměř okamžitě zničen, procesem nazývaným dekoherence. Po léta to bylo považováno za smrtelnou ránu pro tuto teorii. Pro mnohé to byl konec, ale Penrose a Hemerov se bránili s argumentem, že Tegmarkův model byl chybný a že mikrotubuly se mohly vyvinout tak, aby tyto jemné kvantové stavy chránily. A pomalu, překvapivě, se začaly objevovat důkazy naznačující, že argument o teplém, vlhkém a hlučném prostředí nemusí být úplně mimo. Obor kvantové biologie ukázal, že teplé kvantové efekty hrají roli ve všem, od fotosyntézy v rostlinách po magnetický kompas ptáků. Zdá se, že příroda je docela dobrý kvantový inženýr. Takže co mozek? V posledních letech řada lákavých výsledků vrátila ORCOAR z okraje zájmu. Jedna stopa pochází z Hemerofova vlastního oboru, anestetik. Je obrovskou záhadou, jak vypínají vědomí. Hemerov navrhl, že fungují tak, že inhibují kvantové pohyby elektronů v mikrotubulech, čímž brání koherenci potřebné pro vědomí. Tato myšlenka získala určitou podporu. Studie z roku 2024 zjistila, že léky, které stabilizují mikrotubuly, by mohly významně oddálit uspání krys anestetiky, což naznačuje, že léky skutečně působí na mikrotubuly, aby ovlivnili vědomí. Jiný výzkum ukázal, že anestetika mohou tlumit optické jevy v mikrotubulech, u kterých se předpokládá, že mají kvantový původ. Přímněji, vědci našli důkazy o kvantových vibracích v mikrotubulech. Další studie zjistily, že mohou znovu vyzařovat světlo po překvapivě dlouhou dobu, dostatečně dlouhou, aby potenciálně ovlivnili nervovou funkci. Studie z roku 2024 dokonce našla důkazy o předpokládaném kvantovém jevu zvaném superradiance v tryptofanu, aminokyselině nalezené v mikrotubulech, což naznačuje, že tyto struktury mohou podporovat kolektivní kvantové stavy. Abychom byli naprosto jasní, tato zjištění nedokazují, že ORCOAR má pravdu. Pouze začínají nahlodávat starou kritiku teplého a vlhkého prostředí. Vědecká komunita zůstává hluboce rozdělená a většina neurovědců stále věří, že vědomí je produktem klasického, nikoli kvantového výpočtu. Největší díl skládačky, přímý důkaz Penroseových událostí objektivní redukce odehrávajících se v mozku, stále chybí. Kritici namítají, že i kdyby tyto kvantové efekty byly skutečné, je obrovský skok tvrdit, že jsou zdrojem vědomí. Ale dveře, kdysi před touto teorií zabouchnuté, se nyní znovu skřípavě otevírají. Tak si pojďme zahrát hru Co kdyby. Pojďme na chvíli zapomenout na debatu a představme si, že Penrose a Hemerov mají pravdu. Co by to znamenalo? Důsledky by byly otřesné. Za prvé, svobodná vůle. V klasickém mechanickém vesmíru je svobodná vůle v podstatě iluze.
Ale v modelu OrcOR je vědomá volba spojena s kvantovým kolapsem. Procesem, o kterém Penrose tvrdí, že je nekomputační a není předurčený. To by mohlo otevřít dveře vědecky podloženému konceptu svobodné vůle, kde vaše mysl skutečně ovlivňuje fyzickou realitu. To však zůstává spíše filozofickým skokem než prokázaným faktem. Dále, umělá inteligence. Pokud vědomí není algoritmus, jak tvrdí Penrose, pak by standardní počítač nikdy nemohl být skutečně vědomý, bez ohledu na to, jak výkonný by byl. Vždy by to byl filozofický zombie, prázdná skořápka bez vnitřního prožitku. Abychom vytvořili vědomou umělou inteligenci, možná bychom museli postavit kvantový počítač, který funguje stejně jako mozek. Ale ty nejhlubší důsledky jsou filozofické. Pokud je vědomí zakořeněno v základní fyzice vesmíru, naznačuje to, že to není nějaká nedávná evoluční náhoda. Potenciál pro něj byl vetkán do reality od samého počátku. Tato myšlenka, zvaná panpsychismus, naznačuje, že vesmír není mrtvé místo, které náhodou splodilo život, ale je plný protovědomí. Mozek nevynalezl vědomí, jen se vyvinul, aby ho zesílil a uspořádal. Nejste cizinec, který se dívá na vesmír. Vy jste vesmír, který se dívá sám na sebe. Teorie se dotýká i otázek života a smrti. Hamerov spekuloval a vždy si dává pozor, aby to označil za čistou spekulaci, že když mozek přestane fungovat, kvantová informace, která tvoří vaše vědomí, nemusí být zničena. Může se jen rozptýlit do geometrie časoprostoru. To není slib posmrtného života, ale pootevírá to dveře k myšlence, že vědomí by mohlo být zásadnější než jeho biologický obal. Teorie OrcOR, kdyby se někdy ukázala jako pravdivá, by znovu okouzlila svět. Naznačuje, že váš subjektivní zážitek, vaše duše, chcete-li, je fyzický proces, který vás spojuje se samotnou strukturou reality. Prošli jsme od záhad našich vlastních myslí k podivnému světu kvantové mechaniky a k jedné z nejodvážnějších teorií ve vědě. Takže, je teorie OrcOR správná? Upřímná odpověď je, nevíme, a většina vědců by si stále vsadila proti ní. Zůstává vysoce kontroverzní hypotézou, které chybí kouřící pistole důkazů potřebných k přesvědčení většiny. Ale věda ve své nejlepší podobě je o posouvání hranic. OrcOR je přinejmenším silná a testovatelná myšlenka, která se přímo zabývá těžkým problémem způsobem, jakým žádná klasická teorie nemůže. A nedávné objevy jí dodaly novou energii, což naznačuje, že mozek by přece jen mohl být místem pro kvantovou magii. Nakonec, hledání pochopení vědomí je hledáním pochopení sebe sama. Jsme jen biologické stroje v bezvýznamném vesmíru. Nebo jsme základní součástí kosmického příběhu, naše mysl utkaná ze stejné látky jako hvězdy. Tato teorie nám nedává konečnou odpověď. Nabízí lákavé co kdyby. Co kdyby vaše mysl nebyla jen pasažérem ve vesmíru, ale spolutvůrcem jeho reality. Výzkum pokračuje. Pomalu se blížíme k pravdě. Ale prozatím nám zůstává hluboký pocit úžasu. Záhada toho, kdo jste, je záhadou samotného vesmíru. A odpověď by mohla být mnohem velkolepější a podivnější, než jsme si kdy představovali. Co si myslíte vy? Je kvantová mechanika klíčem, nebo je odpověď úplně někde jinde? Dejte nám vědět v komentářích dole. A pokud tato cesta probudila vaši zvědavost, prosím, dejte tomuto videu To se mi líbí. Sdílejte ho s někým, kdo miluje velké myšlenky. A přihlaste se k odběru pro další průzkumy na hranici vědy. Děkuji za sledování.